Z vašeho profesního hlediska, jaké jsou hlavní výhody Ketomixu a proč tedy držet právě dietu Ketomix? Hlavní výhodou Ketomix diety je ta, že hubnete opravdu rychle a bez cvičení. Což znamená, že i když necvičíte, hubnete kilo až dvě týdně, což je až 8 kilo za měsíc. Výhodou může být také to, že z Ketomix produktů si připravíte skvělá jídla, takže máte pocit, že žádnou dietu vlastně nedržíte.